Od narození až po smrt dokážu přežít 99 let jako Huggy Wuggy. Ha, koukejte se na toho hlupáka Boucha, on nemá žádný hračky, hehehehe. Tak nemám žádný hračky a co? To není žádná povinnost. To je takovej ňouma, hehehe. Nesmějte se mi, proč se mi smějete? Ty se mi nebudeš smát. Bouchale, co se to tady děje? Proč napadáš své spolužáky? Ale paní učitelko, oni se mi smáli za to, že nemám žádný hračky, já za to nemůžu. Bouchale, to ti nedává právo nikoho napadat, i hned běž domů, příště už tě vyloučím ze školky. Tak jo, tak já už jdu. Lidi, oni se mi prostě smáli za to, že nemám žádný hračky, ale já za to nemůžu, že mě prostě máma nechce koupit. To je strašný. A teď se ještě bude zlobit za to, že mě vyhodili ze školy a musím jít dřív. Lidi, ani nevíte, jak mě to mrzí, že nemám žádný hračky. Bé. Hla, ty miminko, slyšel jsem správně, že bys chtěl nějaký hračky. Pane, co jste říkal? Něco s hračkama? Jo, ty bys chtěl nějaký hračky, ne? Jo, to je přesně to, co bych chtěl, pane, hračky. Oni se mi ve škole smějou, že žádný nemám. Já ti žádný hračky nabídnout nemůžu, ale může se z tebe stát hračka. Chceš? No, to je asi ještě lepší, protože když budu hračka, tak mě budou mít ještě víc rádi, než jenom když si hračku přinesu. Jo, já to beru, pane, já to beru. Nestane se mi nic, doufám. Neznám vás. Ne, nemusíš se bát. Pojď se mnou. Tak jo, tak jdeme. Lidi, kam mě to ten týpek vede? Popravdě se mi to už tady vůbec nelíbí. Hele, šéfe, já jsem si to rozmyslel. Víš co, já jdu zpátky. Nikam nejdeš. Už teď jsem s tebou ztratil hodně času, takže to doděláme. Otoč se a mazej. Tak jo, omlouvám se, že jsem o tom vůbec přemýšlel. Proč mě vede za tím doktorem, co to má být? To on mě promění v hračku? Jo, zdraví, miminko, ty bys se chtěl stát hračkou! No jo, chtěl bych se stát hračkou, nějakou mega dobrou, kterou mi budou všichni závidět. O, to jo, to ti můžu splnit, jenom se tady posaď a sněz tenhle bombónek. No, máma mi říkala, že věci od cizích lidí jíst nemám, ale tak jo, tak já ho sním. Fuj, ten byl hnusnej, co to bylo za bonbon? To je speciální bonbonek, abych tě mohl proměnit v hračku. Pokus už je u konce. Co říkáš na výsledek, šéfe? Jako nevím, jestli tohleto děcko čekalo, ale je to dobrý. Co se stalo? Co to jsem? Co jsem to proboval za hračku? Doktore, jste si jistý, že tahle ta hračka se bude líbit mým spolužákům? Jako jsem docela roztomilej. Určitě, každý má rád, baby, Huggy Wuggy, miminko. To budou spolužáci zbožňovat. Jo, tak OK, tak moc děkuji. Já jdu zpátky, taky děkuji, šéfe. Děkuji, že jsi mě sem přivedl. Není zač, Hagísku, tak zatím a užívej si novou podobu. Jo, to budu. Naschledanou a moc děkuji. Uvidíme, co mi na to řeknou ve škole. Spolužáci, ahoj. Ježiši, co seš proboval zač, ty modrej hnusáku. Co? Já jsem luxusní hračka, to nevidíte? Já jsem prostě luxusní hračka, Huggy Wuggy. Ach, ježiši, ten je tak odpornej. Jak jako jsem odpornej? Co to říkáš za nesmysly? Paní učitelko, ať se mi nesmějou. Nevím co, nebo kdo seš zač, ale hned opust pozemek. Tohle je školka pro děti, ne pro žádný zrůdy. Ale já jsem děťátko, akorát vypadám jako ta nejlepší hračka na světě, prosím, nevyhánějte mě. Mám zavolat policii, i hned vypadni. Jo, vypadně! Tak jo, tak já už jdu. Hlavně na mě nevolejte policii. Jak tohle vysvětlím mámě? To je strašný, já jsem všechno pokazil. Ale aspoň jsem hustej Huggy Wuggy. Tady je můj dům, lidi, mamka se už musí úplně bát. Mami, už jsem zpátky. Bé, kde pak je můj syn Bouchal, bé? Co seš zač? To já jsem Bouchal, maminko, to jsem já? Já jsem se jenom trošku změnil, ale jsem to já už jsem zpátky, pojď mě obejmout. Podej ode mě, ty nejseš Bouchal. Moje miminko zmizelo ze školy. Lidi, co se to děje? Já jsem Bouchal, moje mama mě nechce přijmout. Mami, to jsem doopravdy, já ve mě domů, prosím. Hned opust pozemek, ztratilo se mi dítě, tak mě tady neotravuj.
tak jo, dobře. I když já jsem Moucha, proč mi nikdo nevěří? Já za to nemůžu, že vypadám takhle. Lidi, asi potřebuju najít novej domov, ale vůbec nevím, kde bych mohl žít. Asi půjdu do téhle chudinské čtvrti a budu tady žít v nějakým opuštěným karavanu, protože mě nic jiného nezbývá. Doma mě nechcou, ve škole mě nechcou. Stálo mi to vůbec za to ta proměna? Já ani nevím. Dobrý den, pánové, neměli byste něco na jídlo? Já mám hrozný hlad. Hele, nevím, co jsi za stvoření, ale hned to cať vypadni. Víš, kdo já jsem? Já tady tomu šéfuju. Mám ti rozkopat hlavu nebo co? Ale když já jsem malý miminko, pane, to nevidíte? Ne, jsi nějaký odporný, hnusný stvoření. Hned to cať vypadni. OK, tak... Lidi, to je strašný, jako co se to se mnou děje? Není tady nějaký jídlo někde v kontejneru nebo tak něco, já se prostě chci strašně najíst. Budu se podívat třeba sem. No, vypadá to, že tady k jídlu nic nebude. Co tady děláte, pánové? Vypadáte trošku nervně. Co nám prohrabáváš odpadky, ty ňoumo? Taky musíme něco jíst. Pardon, už se to nebude opakovat. Au, proč mě bijete? Prosím, nechte mě odejít. My tě sejmeme a sníme. Když ty nejseš člověk, co mluvíš? Vy mě chcete sníst? Nemůžete mě jíst, já jsem člověk. No tak pojď, no tak pojď, tohle nebudu tolerovat. Tohle nebudu tolerovat. Oh, můj bože, lidi, oni jsou strašně silní. Musím zdrhnout, přece jenom jsem pořád miminko. Musím si asi najít práci, nebo já nevím, co mám dělat. Už mě dejte pokoj, vám říkám. Tak, zdráme, zdráme, zdráme. Můžete vidět, že už jsem trošku vyrostl a já si myslím, že nastal čas si najít práci. To potulování po venku, to už mě prostě nebaví a očividně se ze mě už člověk nikdy nestane. Doufám, že mě tady na té stavbě zaměstnají, i když jsem Hagi Wagi. Pane, neměl byste tady nějaký volný pracovní místo, prosím? Co seš ty pro boha zač? Nějaká zrůdička, ne? Proč jsou na mě všichni takový? Jo, jsem zrůdička, oni by mi stejně nevěřili, že řeknu, že jsem byl člověk. No, asi bych tady pro tebe místo našel. Budeš dostávat sice jenom polovinu toho, co normální člověk, jo, ale myslím si, že jinde práci nenajdeš. Prvně si těle musím trošku proklapnout. Co dokážeš? No, já dokážu prakticky všechno, pane, já jsem hodně vzručný, můžete vidět, že jsem vysoký, dokážu všechno. Tak jo, pojď se mnou, prověřím si tě. Pane, můžu se zeptat, proč se nacházíme tady u toho bagru, nebo co to je? No, chci si tě ověřit. Nasedni dovnitř a odvez mi písek. Neboj, budu na tebe dohlížet. Lidi, já nevím, jestli tohle dokážu, ale chci, aby mě vzali. Tak to musím vyzkoušet. Uvidíme, jak mi to půjde, lidi. Je to moje premiéra, tak snad to neskazím. Mám nabrat písek, jo? Takže mám je takhle dozadu, tak... tady písek není. Kam ho mám jet, proboha, nabrat? Šéfe, můžu se zeptat, kde je ten písek, co mám nabrat? Na druhé straně stavby, ty ňoumo. A, děkuji za radu, pane, tak já jedu. Jestli se nepletu, tak musíme jet pořád rovně. Tam by to někde mělo... O můj bože, co tady dělá auto? Já jsem se tady zasekl. Já jsem někomu rozbil auto. Já jsem tak neschopnej. Hele, jsi normální. To bylo moje auto. Vypadni odsud. Jinak ti rozdupu hlavu modrou. Hnusnou, co máš. Pardon, pane, pardon. Moc se omlouvám. Už odcházím. Prosím, hlavně mě nemlaďte. Prosím, prosím. Lidi. Já se nikdy nenajdu normální práci. Nezbývá mi asi nic jinýho, než prostě vykrást benzínku, lidi. Já potřebuju nějaký peníze a jsem úplně na dně. Vůbec jsem si neměl v toho Hagio proměnit, ale teď už musím prostě život dožít jako Hagi Wagi. Dobrý den, pane, tohle je... Přepadení. Lidi, já se úplně bojím. Ale o jakým přepadením to mluvíš, ty roztomilá hračko? Naval mi všechny pra... roztomilá hračko? Lidi, to je snad první člověk, co mi řekl, že jsem roztomilej. O žádným přepadení, pane, neměl byste něco na jídlo, prosím. No to víš, že jo, ty roztomilá hračko. Tady máš jeden donutek. Jo, zadarmo, já chápu, že nemáš penízky, to nevadí. Možná bys mohl začít pracovat u mě jako brigáda. Opravdu, pane, vy byste si mě vzal pod svoje křídla i přesto, že nevypadám jako člověk? On má opravdu dobrou duši, lidi. Jo, klidně, seš roztomilý a mně nezáleží na tom, jak kdo vypadá, ale jaký má srdce. Jo, tak moc děkuju, pane, moc děkuju. A teď si s ním ten donut. Mňam. Tak, ještě tady uklidím nějaký krabice. Musím říct, že mě tady ta práce fakt baví, lidi. Je to dobrý. Ten týpek, co mě tady zaměstnal, je hrozný boj. Já mu teď dělám účetního a on prodává za kasou. To je super. Všechna práce hotová, šéfe. O, ty seš tak úžasnej, Hagi. Tady máš dnešní výplatu, 500 korun. Těším se na tebe zase zítra.
jítro. Ahoj. Ahoj, šéfíku, ahoj. To je ten nejlepší šéf na světě, lidi. Nejlepší. Jen mě trošku mrzí, že jsem mu neřekl, že nemám kde bydlet a že jsem bezďák. Já nevím, jestli by mě neodsoudil. Takže teď jdu zase lehnout na ulici jako každý jiný den, lidi. Kéž by mi máma věděla, jak jsem dopadl. To je strašně smutný. A máme tady další skvělý den a já jdu zase do práce, kterou úplně zbožňuju. Dobrý den, pánové, co tady děláte? Hele, nevím, co se zač, ale opovaž se zavolat Poldy. Dobrý. Všechny prachy jsem z kasy už vzal, můžeme jít. Proč bych měl volat Poldy, pánové? Co? Ne, to je můj šéf, oni ho zastřelili. Nikam nejdete, já zavolám policii. To určitě. Opovaž se někoho zavolat a rozdupu ti hlavu, ale my už stejně zdráme. Doufám, že ti nebude šéf chybět. Lidi, co se to tady stalo? Já jsem dneska přišel o 5 minut později a kdybych přišel dřív, tak jsem tomu mohl zabránit. Koukejte se. To byl ten nejlepší šéf na světě. On mi jako jediný věřil. I přesto, že nevypadám jako člověk. Já ho pomstím. Já ho pomstím. Takhle to nenechám. Nevím, co to bylo za týpky, ale já si je najdu a pomstím je. Jak asi správně vidíte, tak teď jsem ten obchod převzal já a dočasně tady makám já. Je to docela dobrá práce, ale prostě já pořád myslím na mýho šéfa, lidi, a já své slovo dodržím a pomstím ho. Dobrý den. Dobrý den, pane. Máte jenom tady tuhle tu sušenku, bude to 25 korun. Děkuji, tady máte. Naschledanou. Naschle, pane, naschle. No a pro dnešek už zavíráme. To byl zase náročný den, lidi. Tak, zamkneme tady dveře, ať mě to nikdo nevykrade a já už můžu jít opět spát na ulici, protože jinde nemám kde být. Počkat, to je ten týpek, co sejmul mýho šéfa. Pane, můžu s váma mluvit? Oh, to seš ty. Doufám, že si to tady užíváš. Bez tvýho šéfíka. Proč je takovej? Jasně, že si to neužívám, já jsem ho měl rád. Kde je ten tvůj kámoš? Já hned zavolám policii. To nezavoláš, zdrhám, nazdar. No to teda ne, mě nikam nezdrhneš. Dobrý, to je za mýho šéfa, tohle je za mýho šéfa. Tak. Teď jsi to zkazil. Lidi, co jsem to udělal? Co jsem to vlastně udělal? Já rychle zdrhám, už se tady nikdy nemůžu ukázat. Vzhledem k tomu, co se mi teď v mém životě dělo, musel jsem opustit obchod, zemřel mi šéf, tak jsem se rozhodl jít pracovat sem na venkov. Doufám, že tady pro mě najdou nějaký uplatnění. Já už to prostě nezvládám, ten život. Proč ho mám tak těžký? Pane, nemohl byste mě prosím zaměstnat? Já hledám práci. Zdravím tě, vypadáš docela milé. Potřebuji, aby někdo zabil ty krávy, potřebujeme udělat stejky na rodinnou oslavu. Sejmeš je? Jo, já se o to postarám, pane, já se o to postarám. Když mě tady necháte být, tak to bude i zadarmo. Tak, jedna kráva, ještě tuhle, tak, dvě krávy. Oh, tahle zdrhá. Nevím, kolik jich mělo být, sejmu 3, to mu musí stačit. Tak, o 2 jednou ranou, paráda. Hej, ty krávy měl sejmout jen 3, ale aspoň bude víc stejku. Můžeš tady s náma zůstat, vítej v rodině. V rodině? Já mám novou rodinu? Moc mě těší, já jsem Huggy Wuggy. Jo, jsem Franta, vítej. Ten život na farmě se mi opravdu líbí. Dneska už mám odpracováno a já si půjdu zacvičit. Přece jenom, jak jsem říkal, pořád chci pomstit mýho šéfa, ale všichni moji kámoši se mi tady na farmě smějou, že jsem strašně málo svalnatej. Přesně proto trénuju nejtvrdšej, jak dokážu. Jedem, to budou svaly. Já toho týpka, co mi sejmou šéfa, ještě najdu. Hele, Huggy, je potřeba sejmout další krávu, ať máme co na večeři, uděláš to? Jo, zrovna jsem cvičil, ale moc rád, víte, že já vám vždycky rád pomůžu. Ahoj, kravičko, bam! Nice! A teď už jí stačí jenom ugrilovat, šéfe. Díky. Potom hovězím masa a čerstvým vzduchu, ty svaly neskutečně rostou. Dám si ještě pár opakování a jdu zase do práce. Lidi, co se to tady děje? Jak to, že tady nejsou nikde krávy? Huggy, mám pro tebe špatnou zprávu. Hrozně moc krav nám sežrali vlkové. Už tě nemůžeme dál živit. Budeš muset odejít. Bylo to krásných 20 let, co jsme tady spolu strávili. Budu na tebe vzpomínat v dobrým. Já už musím odejít. Když ty jsi byl moje rodina. Ty jsi byl moje druhá rodina, opravdu to tak musí být? Jo, musí, bohužel. Ahoj, snad se ještě někdy uvidíme. Ahoj. Lidi, to je strašný.
Proč já furt přicházím o svoje blízký? Ale aspoň nastal čas pomstít mýho šéfa, protože bez něj bych nebyl tam, kde jsem teď. Podle těch informací, co se mi podařilo zjistit, by ten týpek měl žít někde tady. Já už jsem docela starý, tak doufám, že žije, protože já si to s ním prostě vyřídím. Lidi, já si myslím, že ho vidím. To je ten týpek, co mi sejmul šéfa. Já se neovládnu, já jdu do něj. Ty jsi myslel, že ti to jenom tak projde, co? Ale ty jsi nějaký větší. Možná kdybys takhle vypadal, když jsme přišli za tvým šéfem, tak by tady ještě byl. Ha, ha. Co si toho považuješ o tomhle vtipkovat? Co si toho považuješ? Tak, tak, to je za mýho šéfa. Tohle je za mýho šéfa. Dobrý lidi, dobrý. O můj bože lidi, on tady má nějaký kámoše. Au, au, prosím, nechte mě být. Au, oni jsou na mě dva. O můj bože, au, tak, no pojď bojovat. Opravdu mě mrzí, že i tento život musel skončit násilím v ulicích. Tento muž, nebo co to bylo vlastně za stvoření, se dožil krásných 99 let. Odpočívej v pokoji, Huggy Wuggy. Tvůj život stál za to, i když jsi zemřel naprosto sám.